Hele, tak můžem, jo. Mé silné stránky? Ono se to o takovejhle super lidech, jako jsem já, říká celkem dobře. Velikost, jistota, suverenita, ty vole. Myslím, že dokážu ignorovat názory všech lidí na celém světě. Tak my vás tedy bereme. Fakt? Tak to bylo rychlý, jo. Konečně vám to došlo. Bereme. A co bereme? Feel Good Brothers Show. Každý druhý pátek v měsíci od 22 hodin v Dada vysílání Českého rozhlasu Vltava. Feel Good Brothers Show, yeah!